Tady. Kde je to? Tady. Večerníček. A co tady má za obrázky? Tady. Tady. Hadičko. Tady. Tomáček. A tady. Kula. A otočíme. A co má všechno tady? Co je tady? Tady? Měsíc. To není měsíček. Co je to? Hvězdička. Hvězdička. Tady? Co tady má? Měsíček. Sluníčko. Tady? Měsíc. Tady. Pěva. A tady? Tady ten poslední? Lístek. Lístek. Pípám.